Tak já jsme u dalšího videa. Z Mafie 3, to ne Mafie 3. Mafie definitivně více. Ale my jsme tu i názvy Mafie. Mafie jiná definice. Cloud 6. A pojďme na příběh. Pochovatka ptal. Dáme si... Co si dáme? Ne, zase jsme domění. A... uvidíme, jak jsme domění mi půjde ze čítama. Podle toho, jak se povídá, ale už je sám. Ten se dvakrát čečo. No tak, to má jen. Měla jen čekat díšce. Smet umění. Mohl se celou celý příběh, jo, ale... Takže za... Promiň. Vítome. Nějak se mi špatně spalo, zlato. Ne. Taky. Mlel si sebou celou noc. Ty to byl celou, že se byl k tobě? Tak jo, co si proved? Jsem jenom šťastný. Ještě aby ne, panáčku. Přemýšlel jsem... Vážně? To zavolám Donovi. No, že bychom si mohli všichni vyrazit na pobřeží. Vážně? Vážně? Nemusíš do práce? S Pauli jsme si přišli na nějaký prachy. Ha, konečně mu vyšel jeden z jeho praštěných nápadů. Něco takovýho. Zbal nějaký věci, zajdu za Paulím a pak vás vyzvednu. Co mi to tajíš, Tommy? Nic. Jasně, s Paulím jste najednou zbohatli a teď chceš na pár dní zmizet z města. To mi nesedí. Jaký smysl mají prachy, když je nemůžeš utratit? O to nejde. Hýbeš se. Dokonce i když jenom stojíš. Jsi z něčeho nervózní. A nejspíš nevíš co. To bude ono. To bude ono. Tak na to radši přijď dřív, než se k Paulínu dostaneš. Bojí bude cajku. Jsi nervózní z něho. O to se neboj. Ha, Pauli je v cajku, o to se neboj. Tak za chvíli tě tu čekám. Vidíš, já u Paulínu a pak jdu naspět k sáře. Přicát, tebí ani mít. Ty jsi ještě tady? Ano. Chceš, že se učeš? To s tebe. Můžu jít do bybíšce, ale musím s tomu učit slovy. Jako jak? Dobře, tady máme za východ. Tužíme, když je za východ. To máme tady. No, já si musím pojít. Jestli se tu budeš poflakovat, budeš všem balit kufry. Jenom tě varuju. Hej. Co, díky. Chci řešit nic. Takže Paulí bude strachy bez sebe, jestli budeš otálit. Jo, jsem. Teď jsem za to utíkal. Cesty, z cesty! Počkej. Mohl jsem si vědět, že by to mělo jít? Ne, už to jde! Musíte tam okamžitě přijet! Míjí policistům. Dopravní nehoda v Ufůru. To už jde. Ne, ne, uf. Já, to je pošel. Dobře. Jdu Paulín. Zavuku se zpátky sám. Za chvilku. Bože, já mluvím. Mě bude jenom pitu a půl zpět a uvidíme, co bude na chvilku Paulín.
Uhnout. Tak uhnout. Dvíme. Tak. A vás zdaň. Tak, co? Můžu nás rozpět? Už vypuštím, bude daleko. Jo, to já můžu dělat. Všem policistům, prostě se odvolávám, opakuju. Přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Tak to mám zjištěný vývoj. Já jsem potom slyšel běhnutí. Tady, ten pojce. Něco tady je. Volám všechny vozy. Důstojníci v nebezpečí potřebují pomoc. Policisté na Central Islandu. Podezřelí. Pokračujte v hlídkování. Tak nic. Všem vozům, pro následování je odvolané. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Já na chvíli běhu a pak se jdu. A je bylo? Posledujte policajty hned! Mám tady hlášení o zrážce v dělnické čtvrti. Řidič je stále na útěku. Teď! Co to je dál? Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho jo, místě. Jo, a tady jí. Slyšel jsi včera ten kravál? Ne, byl jsem na noční. Ten chlap nad náma dělal strašný bordel. Zase. Půjdeť samovej. Už je můžeš do sebe. Utečte! Utečte! Pojďme to ví, ale já je do sebe. Všechny vody, přišlo nám hlášení. Já to nemůžu. Ne. Já byl moc dobrý. Tak, a je to samé. Do sebe je obel, ne? Ne, se ho, dlužím si kručníka jiné, tak já... Obě. Je pryč, vraťte se dostaneme ho příště. Přece a já buď přece nemám jet zase s Jusalem. A já, kde to pojedu, vyjdu. Vyjdu, budeš já nic zahářit. Jasný. Kam já jdu? Jak to padá? Dobře, zapněte toho chlapa. Ten chlap je nebezpečný. Máte povoleno střílet. Jo, no, jes. Určitě jsi jít do pohledu. Pokračujte v hlídkování. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů. I hned. Všem vozům, pro následování je odvolané. Přestaňte pátrat a vraťte se.
říká. Všem policistům, to je za hezká ruča, opakuju, no a ty je dobře. Nejže je to vy? Ty já nejsi šok. Ano, je šok, to je to vy. Já se už... Co? Já se bavuji, pozaj. A je to vy. A? Jsou tři kapety, jasný? No, no. Jestli to vědí jak? Dostanu sebe. Bej, dostanu sebe. Nejsem, já se to musím dělit. Jo, poví. Já už to znám. Ne, ale je to špatně. Budeš podpovat misi. Tady je. Tak teď co? Na taktické útok. Jak klidně jsem už budu na toho chtěkář. Tak co? Jo, tady ten funguje. To je že už opravdu už je asi jasný, jo. Kámo, a já si bude, Tome. Tome, vybuchni ty dveře. Tome. To samo, když jsem se už vrátil, hodí tu patofilka, jak se říká. Tak, to je šouce. Ajaj, vás tu už je spíšete, a? Hodí bance. Podezřejí z banku mě opoješ na utěku. Fotograf je pořízená kolem domů, musím zachytit. Co je policisty kolem Grand Imperial Bank. Prosím ti. Tome, má to i sám. Tak se ho. Google to je vždycky, že to neskočíš. Je to tvůj dům? O, není to to. Můžeš se ho, ty vidíš tady, ne? Já nemůžu jít pomimo. Tak. Tak to je. Ne. No to není uvád. To je to, kdo se objevil, že jo, to je kousek. Víš, no. Když to je prostě, tak se může podívat, ne. Už když to zajedu, tak to je to. Co talent? Bowie. Co? Jde, stavě. A tady nějaký kurz, sledujte ho a zavkněte, dostaňte ho za mříže. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů, i hned. A chodí mi hlášení, že jsme ho ztratili z očí. Policistům v Oukůru, buďte ostražití. Všem policistům, pátrání se odvolává, opakuju, přestaňte hledat a vraťte se k hlídkování. Všem vozům, všem policistům, prosím, sjeďte se na něj, potřebujeme pomoc. Chodí mi hlášení, že jsme ho ztratili z očí. Policistům z Oukůru, buďte ostražití. Je dobře, já jsem se nějak rost. Ještě je. Všem policistům, pátrání, zvolávání, opakuju. Přestaňte hledat a vrátit.
dorazilo hlášení o střelbě. Okamžitě potřebujeme policisty. No, kde to bylo, to ví? Je pryč. Vraťte se k hlídkování. Dostaneme ho příště. Kam já to zase jedu? Půjde k Betému. Já můžu jet. Ano, potřebujem pomoc. Mám tady hlášení o střelbě. Tak uhnul, enčiva. Co pak je lidi? Já tady to nic už podávám, tady tam to jsou. Vraťte se k lítkování, dostaneme ho příště. Ne, hele, kdo je tady? Já dostanu typ od svých lidí a předám ho tobě. Výhra ze závodu mě postavila na nohy, Tome. Tohle je to nejmenší. Lukas, ty nevíš, co se děje. Všechny informace, co dostanu, jsou tady. To knize do čákočky, jo? Studuju. Lukas, dá říct, Tome. Co je já? Ne, zase jak jsem jdu. Co si děláš, pude? Počkej, já. Dítě, jen to můžu vysvětlit. Halo.
Já zabiju. Já si jich jenom nás mohl jít. Jo, čáko čáko. Dostaneme ho příště. Samé, já... Co je tady nemusí být, ne? To je neříkej. Když se všechno šel, tak jo. Já musím vám zemku vidět. Jo, to má... Se říče, jak vidět, stále. Co jdu, nínky? Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. A, kdo to? Mám to za ono. Pošlete sem pár policistů. Mám tady hlášení o srážce v dělnické čtvrti. Řidič je stále na útěku. Řidiči na útěku! Policie v koncích! Kupte si nové vydání! Všem vozům, pro nás sledování je odvolané. Přestaňte, pánka, a vraťte se k hlídkování. Přestaňte pátrat a vraťte se k hlídkování. Tuču o to? Vyhlášení o střelbě, jeďte na místo činu, prosím. Jo, vážení. Volám všechny vozy, potřebujeme více mužů. Je pryč, vraťte se k hlídkování, dostaneme ho příště. Co mu to kál?
lidi jsem tam. Jistě. Tak. Zvůl jsme živé. Pauli? Jo, už nejsou. Pauli? To mám. Dříve si dělal, že se našel. Ne, můj už. Pauli? Pauli. Vlastně zasužil zamřít. Tome, pěchy tomu šejsou. Já bych to řekl tomu Pauli. Řekl. Jsou kurapech. Tak šejsem. Sam. Šmejden. To je si pravdu. Same? Já si pravdu. To jsem já. Ej si vás. Tom. Kde je Pauli? Nechce zradit. Pauli je mrtvý. To je mrtvý. Jenom se na ní leží tu na chodbě. Dvě díry v hlavě. Pane bože, já... Chtěl jsem ho varovat. Před čím? Kriste, pane, dlužím vám svůj život dokonce třikrát. Před čím? Varovat před čím, Same? Před Salierim. Dozvěděl se o té vaší vance. Píš, já jsem to dozvěděl. Jsi v průsadu, Tome, musíš zmizet. Míš, já to je, že jo. Dobře. To by vodí, že jo. Já je píl. Ale potřebuji nějaký prachy, abych mohl s holkama vypadnout. Seženeš je? Jasně. Víš, za to může jít. Cokoliv. Mám přijít k Pavlímu? Ne. Ne. Ne, tady zůstane. Sejdeme se v městský galerii. Já. To ukáže slyšel, no to je tam inkana, Jisus. Musím jít, je mi líto. Mě víc líto to je to, jo? Ty jdi, zemřeš. A já už půjč. A já už neřekl, že jo? Takže jsem co být bez tě. Ne. No to tě, jo. Same? Já jde zabiju. Samele. Prosím, pošlete pár policistů. Dorazilo hlášení o střelbě. Okamžitě potřebujeme policisty. Jde to má, pohlaši se na ohem. Ha, good. Je zbyt, jo? Všem policistům, pátrání se odvolává, opakuju, přestaňte... Přestaňte! Ani se nehni, Tome. Dobrý, ale...
Ahoj, Tome. Samé? Samé? Co to znamená? S Paulím? Mě to děláte těžký. To vím, Samé. Samé. A mrzí mě to, ale potřebuji zmizet z města. Můžeš mě, vole? A už to děláš zase. Nutíš mě volit mezi přáteli a rodinou. Tady máš, co zhledal u Paulího. Svůj podíl. Víc, než si zasloužíš. Samé. Samé, ty jsi ho zabil. Ty jsi ho zabil. Ty jsi zabil Paulího. Ty jsi zabil Paulího. Ne. Paulí se zabil sám. Vypadá, že tě to vzal. Mám prostě dobrou náladu. S Donem si teď skvěle rozumíme. Stoupám nahoru. A právě jsem našel velký pytel peněz. Don ví o Frankovi, Tome. I o té kurvě. Kurvě? Kurvě. Myslíš tu svoji holku? To ty jsi nechal žít. Šmije. Je mi líto, Tome. Ale náš biznis má jasný pravidla. Ale je to škoda. Já ti jel jasný. Don Salieri tě měl vážně rád. Připadej si, jak bůh ví, ale tak to není. Máš jenom strach. Ale tak to není. Máš jenom strach. Možná. Ale kdyby ses čas od času ohlídnul přes rameno, mohl si žít ještě krapet díl. Já se píchu. Víš, Zhave, ty to je... Zboh. Jo, ty čídy. Ať moc netrpí, hoši. Jdeme je zabít. Je to kámo. Dělej. Jdeme. Dobrá, no vlastně, půjčil jsem já. Tak, pojď. Tady! Padejte dolů, dělejte! Šrosejme má zaručený přijetí! Ano, kam si jenom Biznis je biznis, Tome. To ty víš nejlíp z nás všech. Jeden z našich je mrtvej. Schopni. Vízeme, ten Thompson. Dneska už žádný další kámoši neumřou. Jenom ty. Chvapte se ho. Co to sakra je? Čilo ten se vše? Tak se předveďte, hoši. Tak se to je další. Půjdi sadě. Bys to samý. Žádný bokovky! Je to z mála pravidel, co máme! Jsi skurlená, prolhaná svině! Teď chcípneš, troškáři! Ty chcípneš! Šmede! Dejte mu nažrat olova! A já už jsi... Ty carová! Slyšeli jste to, chlapi? Jo, já to slyšel. Chci to říct rovnou? Zalejni a smír se s tím, co tě čeká. Ušetříš mi čas. Slyšíte to? Schopni, tak? Píše, ty chcípni. Kdybys měl Donovi nějak úsilu, tak bys to zkousnul. Co to sakra b... Ty do hajzlu, Samé! Vím, že bys udělal to samý, Tome! Sakra, dítě, já vím, že jsi udělal to samý! Nech to, Samé! Mějte na šanci! Hájzlu! Začíná se to vyostřovat, hoši! Sejměte ho! Jo? Ať se sejmou, idioti! Jsi schopný jako ty! Docházejí ti lidi? Jak tě to neskončilo, Tome! Ale skončilo. Salieri nás bral na hůr. Možná ten.
tebe, ale mě! Já na to jdu chytře! Co já jdu já? Já prostě, ale já. Já zvolím. Ostudou celý rodiny! A co hen? Já to se mám zvolit. Zabijte ho! Pojďme to pořešit. Já cítím, vole. Třeba. Samé! Samé! Super! Šťastná trefa, Tome. Ale na Fetu je dobrý, že ti dokáže zaplatit spoustu chlapů. Já jí, jak to víš. Já jí, skvělý jsem. Co ty? Kde? Čertu! Tady to nikdo. Co se takový kukry ticho? Ježíš, to je nejlepší poličení trhy. Fakt se ne. Už tě tenhle život nebudí, Tome, já vím. Už to v tobě roste roky. Hej, ježíš, no, co mé. A já jsem ten, kdo tě na ní pošle. Můžeš... Co říká samé? Já ti zákým, ty jak tentokrát tě nikdo k doktorovi neodtáhne, samé. Teď mě zabiješ, a co Don? Ten po tobě nikdy nepřestane jít. Když mě necháš naživu, řeknu Salierimu, že jsi mrtvej. Můžeš zmizet. Stejně jako Frank. Byl bys chytřejší a zůstal zašitej, ne? To je šví. Co se mu stalo? Zašíval se v Evropě. Tak, ale byl blbý. To jsem sloužil zemřík. A začal sázet na psí dosti. Fingovské, jo. A viděl ho přitom přítel rodiny. Takže Salieri za ním poslal lidi. A jeho rodina? To mi neříš na jeho rodinu. Tak vlastně, co se to bude zabít toho hajza. Toho zráce. Toho zeskýho člověka. Zabij ho. Nedokážeš to, co? To ten hlásek, co máš věčně v hlavě. Dí to, Tome. Možná zní jako tvoje očička, nebo Sára. Co ti říká, že to nesmíš zmáčknout? Tak to ne. Udělej to plán, nevíš, co s tím. Pokaždý, co odevřeš hubu, je to jasnější. Tome, zabij ho. Nezostřívám. Ale že jsme se nasmáli, co? Vzpomínáš, jak jsme... Já, ty a Pauli... Víbe, Tome. Že by to moc znamená. To byl tvého nejlepšího kamaráda, až ho zmíní. Jako doma jen každý zláce. Vyvedeme. A se ti odnesou, že i ten do zvinko zadí, ten bude i sám. Vyvedeš na krátky nohy. Od těch mafiánek. Jdeš do šefovi? Ho já zabiju. Chápu vaši situaci, Tome, a rád bych vaší rodině pomohl. Ale pokud nebudete chtít svědčit u soudu, nic s tím nezmůžu. Tomu snad rozumíte. Budete sedět na té lavici a dívat se na Salieri, Ralfa, možná i Sáři na tátu. Tak nevím, jestli na tohle máte žaludek. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment, od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. V tom případě to bude nám vaším časem. To jsem, posluzen. Hele, Tome. Já mám ještě ženu a čtyři kluky.
Když on jde celý ty karceny. A z toho už je to ten konec to menže, ale když se to je zkusit tu byl, ale u mě skutečně. Všechny těsně po sobě? Jo. Takže rozumím, čím si procházíte. Neustále děsivý strach, jestli někdo z nich odejde dřív než vy. Ale tohle bude největší případ, jaký kdy tohle město zažilo. Může se to táhnout roky a nevím, zda vás tak dlouho dokážu ochránit s tím, jak to tam u nás vypadá. Všichni musí něco jíst, ne? Ty zasraný kurcet. Jen si být upřímný. Několika lidem u nás můžu věřit, ale moc jich není. Jestli si mám vybrat mezi sebou a váma, tak ze svojí ženy vdovu dělat nechci. A držet při životě vás nevidím jako morální povinnost. Ale zkusím to. Vím, že se mi snažíte nakukat, že tady vůbec o nic nejde. No ale teď mluvíme o celý vaší kariéře. Ať už já skončím jakkoliv. Živej nebo mrtvý. Vy budete ten, co rozhoustul Morella a sundal Bona. Salier bude váš odkaz. Nemyslete, že mě znáte, Tim? Salier je patře zamřívaný. Já vám pomůžu, pokud vy pomůžete mě dostat ho tam. To je co? Tak to budeme se slyšet. Ty jak. To měl smrt. Kdysi dávno. V úplně jiném životě. Mi někdo řekl, že rodina je pro člověka jako Achillova pata. Jeho největší slabina. Tam možná měl pravdu. Protože všechno dobrý je špatné. Co jsem kdy udělal, jsem dělal pro svou rodinu. Netočil jsem se zády k lidem, který se považoval za přátelé. Dodržel spoustu nalehkých slibů. 8 let strávila. Snažil se najít sama sebe. Abych se vrátil. Jako lepší manžel. Jako lepší otec. Lepší člověk. Ale teď, když jsem o kus starší, na krapovku žiš. Už chápu, že rodina je naší největší slabinou. Ale zároveň největší silou. Ráno nás tlačí jen z postele. Nutí nás honit se zase, i když je nikdy nedokážu zahodit. A nedovolí nám pak, i když jsme příliš vyčerpaní. Pane Angelo? Ne. To je, řekni ne, v pohodě. To je, řekni ne. Ano. Pozdravuje vás pan Salieri. Tommy! To je dobrý. Teď už jsi v bezpečí. To je původní, jo. Ojgen. Všichni jste v bezpečí. To je ojgen. Pamatujte, že peníze, práce, I nejlepší kámoši. Přijdou a zase odejdou. A rodina. Ale rodina je věčná. Rodina je věčná.
Takže smutný, fakt. Jako, nejsmutnější konec toho Angeli, fakt. Kdyby to Angel řekl ne, bylo by to pohodně. Ale ne, on to prostě řekne jo. Chci být mrtvej. Tak jo? Dobře, tak to Angel je podanem. A ujde se u to, jak tomu běží Lost Heaven, tak je to trochu... I to je ten den trošku, to je... To je, že ej, budeš na čafej, tak ji natoč. Ej, ujde se běží na zatí. Čus. Tomorrow